Evropský šampionát tahačů se po dlouhé zimní přestávce vrací na Sport 5. Úvodní podnik nové sezóny hostilo italské Misano. Velkým favoritem byl český závodník David Vršecký, třemi světovými rekordy posilněný šampion z posledních dvou let. Mezi jeho největší soupeře patřili loňský kolega Markus Bessiger, nově jedoucí v barvách Renaultu, loňský vicemistr Antonio Albacete, ale i další Čech Adam Lacko, který se k evropským tahačům vrací po třech letech. První díl monstrózního závodění si nenechte ujít na programu Sport 5.